Co se to stalo? LOL. Co to je? LOL. Právě, co jste viděli, neviděli. Tohle je tak mimo kameru. Do koně uhodil blesk a stalo se z něj tohle. Jo. A je z něj enchantovaný ten luk. Wow, to jsem ještě nikdy neviděl, rodě, nikdy jsem. Je enchantovaný luk, tak to zabij, ne? Wow, slyšel jsem, že tohle se může stát, ale šance je tak minimální. Oh my god, jak se tohle vůbec nám mohlo přihodit, lol. Já nechci spadnout, to není dobrý, není dobrý. Tak, we. Ty jsi neviditelnej. Ty jsi mě schodila, Ellie. Zdravím všechny lidi, opět tady s Lelanou u další epizody z naší komentová série. A dneska budeme dělat opravdu hodně věcí. Tak, zaprvé Lelana mimo epizodu postavila nějakou, podle jejich slov, úžasnou věc. A to nám teďka představí. Poté si půjdeme dát bod za do té naší tajné místnosti nebo neznámé místnosti, nebo co to vůbec je. A přihodíme si další schopnost, nebo si ji vylepšíme. A potom budeme schánět suroviny na to, aby jsme si pořídili další úžasný příkaz. A tím příkazem dostaneme. Ano, řekni to. Nevím. Jo, už vím. Jetpack. Ano, tímto příkazem dostaneme jetpack, takže na konci dnešní epizody budeme moc lítat. Oh yeah. A teďka jdeme vás skočit. Takže první bod programu je, aby jsme představili tu místnost. Kde je ta místnost? To je vůbec, opravdu diváci, já vůbec netuším, co tu Lana vyváděla mimo epizodu. Vůbec nevím. Takže pokud to bude totální cringe věc, nějaký cancer, tak nás prosím omluvte, ale no tak to už v téhle série tak nějak patří. Co to je? To je jako bazén? A dělou. Aha. Okej. Okay. Takže si tady mohla nechat klidně vzduch, aby to lítalo rychlejš. No. Tak. Jo. Au. Proč to postavila zrovna z tohohle? Průrva, co? Ano. Takže jestli tam tak chápat, tak tohle jako bude tvůj nový dům, nebo jako jak? Jo. Aha. A mám tady pro tebe parkour. Parkour? Proč? Takže já jsem bílá. Ale ano, to je comment mod série, ne parkour série. A co mi to dá? Tohle. Grinit. No tak pojď za mě. No, jde za tebou. Tráťa! Proč je tady voda? Abych mohl skákat do tamtudy. Aha, to se vyplatí. No nevím. A trapdor je tady proto, aby mi se nelezli zombie. Aha, okej. Okay. Tak, přesuneme se k dalšímu bodu programu. A tím je, že si přeřadíme tady další schopnost, nebo bod, nebo říkejte tomu, jak chcete. Já tady au, mám chunky. Retard mě zapálil. Kde jsem? A jí to právě nenačítá Minecraft. No, pojď za mnou, pojď tam. Tam už to máš načtený, ne? No. Já tam to mám, ale... Tak jo, pojď do té neznámé místnosti a odlož si prosím věc, já ti to nevymažem. Tentokrát si já nehodlám vybrat strength, jako vždycky, ale vyberu si resistance, protože ta se bude hodit k tomu jetpacku, který si pořídíme. Tak jo, vem si prpáčku, každý. Já chci taky resistance. No si vem. Resistance, no tak si vezmeš tam, kde si vezmu já. Tak jo, kde pak máme tady, resistance level, ne, tady, jop, tady je resistance level 1. Tak jo, to si vezmu a ty teda tu páčku nepotřebuješ, takže někam zahoď. A vem si to taky, jestli to chceš.
Tak. Jdu tam za tebou. What just happened? Okay. Okay. Dáme si armor, takže dva body z našeho programu máme splněné. A teď půjdeme ke mně domů a já vám ukážu, co budeme potřebovat za suroviny na to, aby jsme si postavili, mohli dovolit ten úžasný příkaz. Tak jo, jsme u nás doma a tady do té čestky jsem se chtěl připravit pár surovin, co budeme potřebovat. Takže vem. Lala, no, pojď sem. No. Vem ten iron, tady z té čestky a vykrafti z toho 4 bloky ironu. Mám. Tak. A já vycraftím tady pár blaze rodů. Teda blaze powderů. Tak mám jich 12, to mělo stačit. Jej to zpátky do ty čestky. Můžu to dělat. Já uhlí nech být. Můžu to pak dělat. Co si chceš dělat? No tu. Prostě. To spojovat nějak, nebo já to budem dělat oba, dej to tam, teďka dej tam ten iron, no. Tak. Tak jo. Vem si polovinu kyblíku. Polovinu, dobře. Tak jo, teď si beru já. A jdem hledat lávu. Počkej, já možná vím, kde je láva. Kde? Pojď za mnou. Ují! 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 Vidíš, vchod do jeskyně, já tam myslím, že možná je láva. Jo, tady jsme už jednou byli, tady v tom dungeonu, ale myslím si, že tady někdy možná najdem lávu. Já jdu tamhle vlastně brát lávu, hele, je tu i lapis, takže ten beru. Ach jo, a voda je nejlepší. Tak jo. Okej. Okay. Ještě já ne, si mám nabrat asi. No, naber si tři bakety lávy. Tak, no, tak tohle byla jenom taková rychlá výprava za lávou. A jdeme zase hnedka zpátky. Já nemám koble. Au, díky za boost, creepře. Tak já jsme teďka zpátky doma a máme každý 3 bakety lávy. A ty budeme za chvíli potřebovat. A teď je noc a vyrážíme na noční lov creepů, protože potřebujeme aspoň 11 nebo 10 gunpowderů. Tak jo. Nikdy jsem vás neměl rád a tentokrát vás vyzývám, pojďte na mě, creepři. Hele, vidím dva. Vidím dva creepy, pojďte. Ne, nesmí bouchnout, jsem retard. No to tak jo, mám jeden gunpowder. Tak hele, vidím dalšího, jdu za ním, jde se s ním popovídat. Chlebem hodem umlátit. Tak jo, bože, tady jsou i další mobové, hop. Tak jo, mám už dva gunpowdery, 4 máme v té čestce, takže... Jesi! Chtěl jsem lovit creepry. Čus creepři, vidím dva. Pokusím se jednou odbouchnout. Dobrý, máš nějaký gunpowder? Ne. Nepadnul zrovna, to je škoda. Zombie. Zbojím bych nebouchnul tebe, víš. Tak jdem najít nějaký další. Jdem najít nějaký další creepy. Hele, vičky. Tak ty taky si jmu. Jo, těch padá... Hele, vidím creepra. Vidíš? Jo, jdu do něj. Ty se odbouchneš, je to tvoje. Tady je další. A všichni jdou jenom po tobě. Za tebou. A ty ano, jak se přibližně k němu jde, tak toto. Skeleton po nás střílí, mě má letetu! Dva creepři, který bojuje s Endermanama. No zabije, potřebujeme potřebovat někdy i Enderperly. Ale pořád jenom do mě. A nemůžu, nech tě strefím. Hele, máš Enderperlu od toho mýho. Mám dvě, dobře, vidím dalšího, drž se dál a já to vezmu na sebe. Já padne mi dva. Vítka, dobrý, pohoda. Jsme zpátky doma z výpravy, kde jsme zabíjeli creepery. A máme tady 11 gunpowderů celkově. Takže vem si polovinu gunpowderů. No, 6.
Vem si polovinu blaze powderu a vem si třeba polovinu uhlí, to je jedno. A tři bakety lávy. Polovinu uhlí nebo pro... Polovinu uhlí, i coal bloku, všeho si vem polovinu. No. Polovinu i iron bloku. Nebo počkat. Potřebujeme víc těch iron bloků, já to podělal. No, tak, každopádně, teďka Lana se šla pro suroviny a já vykraftím tady fire charge, teď si myslím, jak se to úplně kraftí, nějak takhle myslím, že? Ano. Tak, 15. Potřebujeme každý 16. Co kde bráte? Ty bych máš ale 6, že jo? Čeho? Všeho. Gunpowderu a toho. Blaze powder, no. No, tak to bude mít akorát, potom mi dáš jedny, potřebujeme každý 16. Tak jo, pojď teďka nahoru a já si teda cheatnu command block a dáme si ten příkaz. Dal jsem si teda jeden command block, ale abych mohl dát do command blocku příkaz, tak musím být samozřejmě v kreativu, takže si změníme. Máme game mode, Lano, to se taky může změnit, aby se cítila ukřivděně. Počkat, tak. Dan, tak jo, cheatni si jeden redstone block a polož ho na to, nebo vedle toho, to je jedno. Tak jo, teď ho zničíme, ať to není nefér. On se trošku díl staví. Tak jo, na něj jste klikej. Tak jo, klik, na něj jste klikej, klikni na... Tady to? Na to zelený. Tak jo. Teda máme tady kraftící recept, jak to udělat. Tady potřebujeme teda na jetpack 4x iron block a 16x fire charge. Já. Takže to teďka můžeme udělat. Rovnou. Jo, hoď tam. 6. To 4x tohle a 16x fire charge a máme tu jetpack, ano. A teď já, takže. Tak já dívám se na tebe, jak to kraftíš, úžasně, ano, máš i jetpack. A teď se ho nasadíme. No, můžeš se ho nasadit. Ne, nenasazuj si ho ještě vlastně. Jetpack je k ničemu, dokud nemá palivo, takže jo, teďka... Jo, to je pravda, no. Právě teďka si musíme vykraftit i teďka to palivo. Takže, teď si hoď jeden coal block a jeden lava bucket. Ne, jaký, takhle, cože tam mám hodit? Coal block a lava bucket a máš takhle. Tak. Teďka vem ten jetpack, hoď ho na zem. A tady to? Toto? Hoď ho na zem a naházej na to ty, ten pohon prostě. Takhle si nasaď. Jo. A teďka... Teďka se... Možná připni se do F5 módu, protože to je podle mě ale úžasně shiftem. A drž shift a podívej se dolů. Letíme. No jo. Tu, wow. Úžasný, ne? To je dobré, každopádně přepněme se, aby jsme nečítovali do game modu 0 samozřejmě. V game modu no, by nám stejně bylo lítání k ničemu. Ale dávej pozor, ty máš rezistenci 1, ale to není, i tak tě to neochrání věčně, jo. Až budeš mít rezistenci naplno, tak klidně tě to ochrání. Jo, ale mi to nechce. Jsi až v mraci. Musíš dvakrát mezerník. Aha, no. Vidím se, jak jde se. Takže já jsem teďka vystoupal. What the hell? Já jsem někde úplně... LOL! Tak z takový velký výšky jsem letěl, wow! Tohle, dámy pánové, tohle je prostě úžasný. Jetpack, úžasná věc. Tak Lana se s tím teďka ještě učí zacházet. Já jsem se to už učil v kreativu, když jsem se díval na to, jak se ten příkaz vůbec dělá. Takže já jsem momentálně v výhodě, takže se nesmějte Lalaně, že tady padá trochu. Ale... Každopádně, nechceme ještě tuto epizodu ukončit. Podle něj by nám přišla dost krátká, takže uděláme ještě jednu zásadní věc, kterou jsme měli udělat. Jo? Koukej na tebe. Jo, víš, pěkný. Tak jo. To je úžasný, že jo? Tak jo. Když tak si budeme muset příště někdy, prostě já nevím, někdy nám potom dojde palivo určitě, takže si ho budeme muset tak přikraftit. Ale to vůbec nevadí. Ale teďka, co chci dělat jako další věc, aby tato epizoda nebyla moc krátká, tak je, že si, hele,
Já vlastně nemůžu mít ten armor. Tak to je, že si uděláme enchanting table. Protože, jak můžete vidět, já už mám 41 levelů a jsou mi dost k ničemu. Takže, jdem si vykrátit enchanting table. A samozřejmě nějaké knihovny. Ale no, pojď ke mně domů. Jo? Poleď spíš. Otázka, kde je náš dům? Tady. Uj. Au, taky s tím ještě neumím úplně. Jo, ale trefila jsem se. Uj. Já jsem umřel. Já neumím F5, to je... No, ale ještě jsem se objevil doma, takže easy. Takže, dobrý. Tak. Pojď sem. Tak jo, postavíme to tady takhle, jo. To jak dostavím já. Tady já mám ještě taky nějaký půl. Čekej, já to postavím a to, co mi nezbyde, tak to dostavíš, jo. Ohni. Myslím, že to musí být takhle, ne? Aby tam byly tři mezera, takhle. Takhle? Jo. Tábu? Jo. A takhle? Ne, ty retardé! Takhle? Ne! Jak se to dělá? Úplně špatně jsi to udělala. Tak teď jsme to teda tady postavili po 100 letech a můžeme si... Obsidian. Vidím se, jestli mám obsidian. Tak než tak budeme na další rychlou těžební výpravu. Mám 3 obsidiany, to stačí, ne? Ne, 4. Jsi prdel. Ne. Jsi prdel. 6.5 hours later. Tak jo. Dej mi ty diamanty, počkat, máme nějaký diamanty? Já mám, tady po sebe. Tamhle! Já, když mi dala ty diamanty, jo. 2 potřebujeme, ne? 2, no. Tak jo. Uděláš takovou pyramidu? A ještě čekat na vrch nějakou knihu, ne, myslím. Jo, na vrch knihu. Já jsem teďka někam zahodil. Tady, už to mám. Jednu. Dobrý. Takže. Já vím, no. Takhle. No, nahoru. Tak dáme diamanty, kraftíme teďka ten enchanting table a ještě jsem dal takovou knihu a máme ho, tak můžu jo. Můžu ho položit? Ano, můžeš ho položit, máš to výsostné právo ho položit. Wow. Tak jo, můžeš 30 do 30, lebo určitě potřebujeme lapis. Půjč si ode mě klidně. Jo, dáš mi ho? Na... až půlku. Tak jo. Takže co si... to já asi meč. Neenchantuj blbosti, jo. Tak, já si teďka enchantnu tady ten Diamond Pickaxe, protože potřebujeme nějakej, co má to... jak se tomu říká, prostě štěstí, aby nám to dalo víc diamantů. Tak jo. Já vám tady dělám svý meč a... okay. Řeknu, prosím, aha, tak ne. Bylo tam Fire Aspect jenom, jsem tam bylo, jo? A teď se koukněte, co mi to tomu přidalo. Wow, enchantlo ti to meč, wow. Ale chci ti říct jenom jedno, ty enchanty, které ti tam padne, jsou úplně k hovnu. To je jedno. Knapback je dobrý. Jo, dobře, nech si ho. Breaking Bad. Mě to dává bohužel jenom Efficiency 4, ten. Pickaxe, takže ten je asi tak jakože můžu hodně zahodit a spálit. Jako my se to tady s vámi loučíme hezky na stropě a doufáme, že se vám dnešní epizoda líbila. Pokud ano, určitě dejte like, odběr, sdílejte tohle video, pokud ne, tak dejte dislike, dělejte jak chcete. A doufáme, že se vám teda příkaz, který jsme si vybrali, líbí. A do příště se snad naučíme s těma jetpackama zacházet lépe. To byl vtip, nikdy se s nima nenaučíme zacházet, vždycky se rozbijeme. Ale tohle je konec dnešní epizody. Jmenuji se Smuky, ta co se mnou hrála je Lana. A zapalte si... Když šlo Pavlivo asi. A zapalte si chleba.